Jsme speciálně pro televizi Prima vytvořili tento tento víceúčelový dřevokruh. Můžete si s ním například házet jako s letajícím talířem. Hop. Nebo třeba užít náš víceúčelový dřevokruh i na klouzání. Předvoď ještě jednou, brácho. A jednoduchý, stačí kroužek ze dřeva pro vás kama předělat. A máme tady dva v jednom. A můžete si vymyslet i další. Pro televizi Prima natočil Lukáš Engelmann. Budeme kde?